No. Dlaždiči a tenhle ten stojí proč? To na ní čeká. Teď to bych psal. Tady zrychluje. Hlavně, že ti stojí ten, ty vado. Stěrač. Stěrač. Jsem mu zasekl. Je zrušený auto. On se chtěl rozjet, ty. Jsi posral, ty vole. Brali holku, veď, mám holku. To vole na to, že tady 50 a já jedu 60, no ty mě ještě předpítíš. Ale jak jedeš, ty vole. Praze 6 dvojité. Ty pičo. Ty pičo. Zasraná. Jeď, můj dom. Kam ty jedeš, ty vole, z toho Ovci? Kam mimo. Kdyby mimo Liberec, Tady taky stojíš od čurák, ty vole.